Jak... Ve fotbale je podle mě obrovská nevýhoda v tom, že on si nemá jak natrénovat ten počet těch gólů. Samozřejmě to sebevědomí přichází s tím objemem. A ve chvíli, jako jestli se netrefuje i v tréninku, tak je to... A když se trefuje v tréninku? No, tak to potom musí taky nějak jako přerodit do těch zápasů. Modlit, že to zlomíš prostě. Já jsem to zažil konkrétně v Plzni. Tam byl taková věc, že nejlepší hráč dostával od... že tam přijeli nějaký týmy, tak z toho týmu takový dálkový je velký koš. A já jsem to jednou dostal a nedal jsem takových šancí v Plzni třeba 5. Došel jsem do kabiny, tenkrát to bylo ještě Bobby Brno, a Pavel Holomek to celý vzal, ten můj, jo, já už jsem tam viděl ty paštíky a tohle, rozumíš? Už se stěčil. Rozlítal to po celé kabině, mě vyhodil z kabiny. Jsi musel koukat na ty paštíky. Se chtělo brečet, a jenomže tady trenér říká, že to jako nechává v kabině, no tak já jsem vystřelil z té kabiny, to ještě byly starý plzeňský stadion. A toto si pamatuju a bylo mě taky 20, ale mě vykopli a ještě mi to rozdupali ty paštíky, ty salámy, to všechno mě bylo jako pak líto, možná ještě víc než toho, že jsem ten gól nedal. To je cesta. Jo? Pojďme mu poslat dárkovej koš. Oni mu to příště rozmetají po šatně a potom už to bude fungovat. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.